Na prvním ročníku České konference vystoupil spisovatel, básník Miroslav Matouš a s jeho velikou jemností, moudrostí, citem básníka si můžeme poslechnout, neřekl bych ani snad jako přednášku, ale právě spíš jako vystoupení, které se bude zabývat tématem vláda věcí. Vláda věcí tvých. Pamatujete si tuto větu? Možná ano, protože samozřejmě si budeme pamatovat píseň Marty Kubišové. Možná někteří z vás si pamatují texty Jana Amose Komenského. No a pokud si někteří z vás nepamatují nic z toho a nevědí o tom vůbec nic, nevadí. Protože právě teď, v tuto chvíli, vám Miroslav Matouš svým krásným způsobem, jemným, zkušeným, moudrého muže, může ukázat svůj pohled o vládě věcí mezi námi a kolem nás. Dobrý den. Věřím i já Bohu, že po přejití vykřic hněvu hříchy našimi na hlavy naše uvedeného, vláda věcí tvých k tobě se zase navrátí, o lidé český. Tato věta z kšaftu umírající matky jednoty bratrské je patrně nejcitovanější větou z obsáhlého díla Jana Amosa Komenského. Bývala spojována s nadějí v příští šťastný osud národa. Historicky ovšem vláda věcí není osudovým údělem, ale výsledkem dějinných procesů. Komenský nevěřil na předem dané nezměnitelné fátum, ani jako křesťan nespoléhal na účin mocenských strategií. Lidsky sice doufal v boží podporu strany, na které stál, ale poselhání politických opor i věšteckých předpovědí posílil své přesvědčení, že vláda věcí má své jiné podmínění za samé podstaty. Před lety jsem sledoval nepodařený film o Komenském. Pan Chudík v hlavní roli musel ovšem vynechat slova hříchy našimi na hlavy naše uvedeného. Neboť jaké pak hříchy? Avšak o hříchy, jak to Komenský viděl, skutečně šlo. V knize Hageus Redivivus Oživlý Ageus, psané v roce 1632, kdy po obsazení části Čech, včetně Prahy, proti habsburskými vojsky se počínal vracet exulanti v naději na trvalý válečný zvrat, napsal. To není maličkost, čeho jste se dopustili tím, že jste zapřeli poznanou pravdu a v ní Boha, abyste se líbili lidem nebo ze strachu před nimi, což jste nevěděli, jaký ortel je vynesen nad těmi, kdo se klanějí šelmně a přijímají její znamení. Věnujme nyní pozornost tomu, co napsal Karel Čapek o poměrech v hitlerovském Německu. Článek je napsán Zima 34. Jeden celý národ, jedna celá říše přistoupila duchovně na víru v živočišnost, v rasu a podobné nesmysly. Prosím, celý národ s univerzitními profesory, faráři, literáty, lékaři a právníky. Všude, kde se děje násilí na kulturním lidství, nalézáme vzdělance, kteří to hromadně provozují sebou a dokonce se přitom ohánějí
ideovými důvody. Čopek jistě nemínil zobecňovat, i když nevěděl, že u nás, byť jenom na krátký čas, najde azyl spisovatel Thomas Mann a že v koncentračních táborech Třetí říše zahynou Němci teolog Dietrich Bonhoeffer a Paul Ludwig Landsberg, jenž za pouhé 4 roky po Karlu Čapkovi prohlásil: každý, kdo se stává mravním otrokem zbabilosti, je na nejlepší cestě stát se otrokem cizího vlivu. Nejde jen o dobu Čapkovu, ani jen o naši dnešní. Nabízí se nám vhled Romaina Rolanda do revoluční Francie s koncem století 18. Jeho Hra o lásce a smrti ukazuje na zradu těch, kdo by měli národy vést a vzdělávat. V následující scénce, kterou přečtu, jde o hlasování, vlastně o podpisy schvalující Robespierův rozsudek nad Dantonem. Všichni proto hlasovali. Všichni se hrnuli přes zraky proskriptorů k tribuně. Někteří se schrbeným hřbetem a s nejistým hlasem. Většina stavila však na odiv svou římskou odhodlanost a mluvila hlasem kovovým, třeba strach jim vřeštěl v útrobách. Jaký je člověk doopravdy, se ukáže nejlépe v dobách zkoušky. Jací jsme byli, se osvědčilo záhy v dobách protektorátu. Těžko by se dal vyčíslit počet udavačů a kolaborantů zcela podobných těm, kteří byli Karlu Čapkovi známi z Hitlerova Německa. Byli i lidé schopni oběti za pravdu. Pracovali ve vnitřním odboji, bojovali v zahraničních armádách, byli vězněni, umírali v koncentračních táborech. Ale jaký byl číselný poměr tohoto dvojího lidu? A je vůbec možno hodnotit takto černobíle? Nejen jedinci, ale i národ jako takový má svůj charakter a jednotlivec se nemůže vyvázat z odpovědnosti za to, jaký národ je. Osvobození v 45. roce bylo uvítáno s jásotem, ale ne všemi. Vrátila se vláda věcí opravdu do našich rukou? Přemysl Pitr, zakladatel a ředitel Miličova domu na pražském Žižkově, tam řekl v prvním poválečném projevu 27. května toto: obtížení velkými vinami a s hlubokým smutkem vstupujeme do nového údobí dějin. Dnes celý národ volá: jsme svobodní. Avšak pravda Boží nás nutí k otázce: jsme opravdu svobodní? Nikdy nebyl náš národ tak nesvobodný jako dnes, tak zotročený pomstychtivostí, ovládnutý zaujetím a bezohledností. Či je hodno národa Husova a Masarykova, aby své nepřátele upaloval zaživa a trýznil jejich ženy a děti? Provinění necelých 3 týdnů, kterých byl Pitr do té doby i osobním svědkem, mělo svá rozsáhlá pokračování v mnoha jiných krutých podobách. O 3 roky později jsme byli znovu a na dobro zbaveni zbylé politické svobody na 40 let s krátkou několika měsíční přes pauzou v roce 1968. Byl to jen důsledek tehdejší politické situace,
podmíněné nepřímo nám nepříznivou smlouvou mezi velmocemi ještě z doby druhé světové války? Jde o otázku božího zasahování do toku dějin. Komenský zkoumal toto tajemství a pokoušel se, pokud je to lidsky vůbec možné, problém pochopit a zodpovědět. Buď se mýlil a uváděl do souvislosti to, co k sobě nepatří, anebo se nemýlil a záporné jevy v dějinách, které spíše narůstají, než přestávají, mají nesnadno postižitelné duchovní pozadí. Komenský byl myslitel ve víře natolik zasvěcený a bezprostředně tak zkušený, mimo jiné právě pro své omyly, mám na mysli klamnou důvěru v politiky i věštce, že se mohl odvážit hodnotících soudů. Učinil tak v rozmezí nejen jediné, tehdy početné církve, jejímž byl biskupem, ale i v rozhraní jednoho národa, jemuž dějině rozuměl. Za politické hranice se při svém zkoumání vydával spíše osudově, nežli programově. Bylo v jistém smyslu usnadněním, že vláda věcí nám byla odňata, neboť tak ustala navenek odpovědnost za ní. Vrátila se a potom znovu vyšlo a vychází stále najevo, co porušenosti v sobě tento národ má, co ochablé víry, podezřívání, sobeckosti, různic a lží. Co skutečně ohrožuje naši vládu věcí, není hospodářská nejistota, politická neurovnanost, nýbrž náš vnitřní rozklad podhoubí viditelných jakýchkoliv záporů. Jan Blahoslav Čapek napsal novelu o písaři Mikuláši Divišovi, která přemostňuje dobu pobělohorského absolutismu k době absolutismu komunistického. Vnímám ze závěru. Kdo není dnes odsouzen k trvalému mlčení, ten je přibit za jazyk proto, že mu zavraždili ženu, členy rodiny a naplnil ho stálými přízraky děsu. Druhý Čech má jazyk přibitý proto, že ho povolali k výslechům a věznili a byli. A jsou ovšem ti, kdo ani nemusí mít jazyk přibitý, ale ochotně se vzdávají slova přímého jen proto, aby nebylo ohroženo jejich pohodlí, jejich výnosná místa. Přes odlehlost místa a času shledáváme, že si uvedení autoři všímají stejných mravních selhání. Není to, jako by se dotýkali právě teď našich selhání v tomto čase, v této zemi? Navenek mají vládu věcí v rukou politikové. Nebyla situace v naší zemi během komunistické vlády podobná jako za nacistické vlády v Německu, jak o tom napsal Karel Čapek? Nebyli jsme svědky nesmírné zrady vzdělanců, herců, spisovatelů, básníků, profesorů, zpěváků i duchovních, kterým, ačkoliv jiní byli vězněni a popravováni, šlo o jejich pohodlí, jejich výnosná místa, jak to vystihl jen Blahoslav Čapek? Zdá se, že se nikdo ani nezastyděl, ačkoliv o mnohých vyšlo
najevo více, než bylo tehdy známo, i než je známo dnes. Během soudního procesu s Miladou Horákovou byly v novinách otiskovány rozhořčené přípisy jednotlivců i skupin, žádající tvrdý trest. Byly vynucené nebo objednané. Tehdy napsal z exilu Ferdinand Peroutka v článku Spisovatelé a proces toto. Když na pražském procesu dozněly řeči soudců a státních žalobců, přišly sem za hranice noviny a články, které o procesu napsali čeští spisovatelé. Je to bezmocná a ustrašená četa. Lidé u nás mlčky jedou tunelem, zemi zavalilo temno, ale spisovatelé se tváří, jako by nevycházeli z nadšení. Stalin je drží za hrdlo, ale oni posledním dechem, který jim zbyl, sípají, ať žije Stalin. Kolik bylo těch, kdo nenašli odvahu alespoň mlčet, když nebylo možno se zastat? Kolik těch, kdo sice nebyli nuceni hanobit, ale jakožto významní kulturní představitelé, byli podporovateli režimu, jenž věznil a ubíjel nevinné? A kolik bylo těch, kdo v 77. podepsali v Národním divadle Antichartu, ačkoliv tehdy už nikomu nemusel strach vřeštět v útrobách? Píše o tom Tereza Boučková. A je to defilé umělců, to odpoledne v našem svatostánku. Kamery jezdí sem a tam. Někteří tu sedí s pocitem dobře vykonané práce, jiní se snaží nebýt, ale technika je nemilosrdná a jim se na čelech třpití kapičky potu. Obdoba pokání je v civilní společnosti sebekritika. Neslyšíme však místo ní spíše vysvětlování a uvádění polehčujících okolností. Je napováženou, zdali ti, kdo byli přinejmenším od doby politických hrdelních procesů morální záštitou režimu, nespůsobili tehdy daleko více zla než dobrá v disentu o čtvrtoletí později a nejenom v něm. V listopadu 89. volali zástupy na Václavském náměstí za cinkání klíčů jednomyslně. Už je to tady. Jestliže po růžových nadějích převládá rozčarování, vtírá se otázka, co bylo tady, co je tady dnes. Vláda věcí našich? Vlasta Chromostová se ve svém životopise dotýká o něch událostí poznámkou o něčem, co bylo překryto všeobecným nadšením. Cituju. Ludvík Vaculík už nejspíš spatřil záblesk budoucnosti. Snad ten, který probleskl, když z balkonu Melantrichu společně zpívali Karel Kryl s Karlem Gottem státní hymnu. Spojilo se nespojitelné. Dobrý politický tah skrýval předzvěst nové doby, která bude přát Gottům, ne Krylům. Jsme svědky morálního úpadku. Významnou roli hraje převažující orientace na peníze a majetek, na lehkou zábavu, na hráčské hazardování, drogy a sexuální požitky. Vláda věcí není tak docela záležitostí svobodných voleb do parlamentu, ale spíše nepostřehnutelným promítáním nízké mravní úrovně obyvatelů
do věcí veřejných. Největší díl odpovědnosti nesou ti, kdo mají v rukou otěže vlády. Komenský se o tom zmiňuje slovy. Pohleďme na stav politiky. Jeho základem je sebeovládání, neboť nic nevládne, leč to, co se samoovládá, a nikdo nemůže vládnout nad jinými, leč ten, kdo současně, ba především, ovládá sebe. Ke svým představitelům by občané měli mít úctu, a to především pro jejich hodnoty morální, ne pro jejich schopnosti politické a ekonomické. Kolik asi máme opravdu takových čestných politiků? Nelze si vážit těch, jejichž soukromý život a veřejné vystupování nebo i politická minulost dává špatný příklad. Zdá se však, že nejeden představitel vlády či kultury si získává proslulost spíše svými neřestmi než ctnostmi. Pro mnohé občany je to zadosti učinění a upokojení, když oni, proč ne my? Morálka se ovšem netýká jen páchání bezpráví, ale veškeré libovůle, která se mravnímu řádu vymýká a narušuje vládu věcí. Jaké hodnoty jsou pro nás rozhodující? Jaké politiky chceme mít a jaké si zasluhujeme? Chceme mít vůbec někoho, koho bychom si dovedli vážit, kdo by byl pro nás morální veličinou? Kdo nám může ukazovat směr k dobré budoucnosti, nejsou uznávaní, skorumpovaní politikové, alkoholu propadlí poslanci s akademickými tituly i bez nich, vynikající sportovní zbohatlíci, ani slavní promiskuitní zpíváci, nýbrž lidé nesobečtí a obětaví, a co je společensky podstatné, rodiče schopni dětí nejen plodit, ale i vychovávat a poskytovat jim bezpečné a příkladné zázemí. Ne takoví, kteří se pro vlastní proslulost dávají okázale vidět a slyšet, ale takových, o jakých je psáno. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou za úděl zemi. Nejsme na světě samojediní. Všude, nejenom u nás, jde o to, aby vláda věcí byla v řádu světa. Naším úkolem je usilovat o tento řád v rámci této země, do které jsme jistě nikoli náhodou byli narozeni. Vláda věcí není právní pojem, soustava zákonů, jaká může svírat třeba mravní bídu národa, ale duchovní kázeň, pravda a láska. Není nám svěřena svoboda jenom na zkoušku nebo jen pod určitou podmínkou? K cestám božím přiložte srdce, zní napomenutí Komenského, neboť jinak znovu bude býti vás Hospodin nezdarem v srdcích vašich, dokud se nepřeměníte v mysli své. Děkuji.